Sledujete reportáž televize FilmPro. Zpravodajství z vašeho regionu. Dům dětí a mládeže v Nýrsku nezahálí ani o prázdninách. Na letošní léto pro děti připravili celkem 24 příměstských a jeden pobytový tábor. Poslední červencový týden byly dvě z nachystaných akcí inspirovány televizními pořady. V současné době probíhá tábor MasterChef, kdy si děti po vzoru televizní soutěže zkoušejí, jestli by dokázali uvařit. Myslím si, že se jim to podařilo a pod vedením paní Hoškové uskutečnili opravdu hezká dopoledne i odpoledne. Malé kuchaře jsme zastihli zrovna při přípravě palačinek. Tak, Elisku, jestli máš nahřát. Ještě ne, ještě chvilku. Takže jsme celý týden krájeli, vařili, škrábali a tvořili retro kuchyni. Vařili jsme například flíčky se šunkou, čočku, kuře na paprice a tvořili jsme také i dezerty. Celý den probíhal tak, že dopoledne vařil jeden tým celé menu na oběd a druhý tvořil ve výtvarce a odpoledne druhý tým dělal dezert a ranní tým opět tvořil ve výtvarce. Ranní menu bylo předkrm, polévka a oběd a odpolední byl dezert. Vařili jsme podle retro kuchařky a většinou česká jídla. Dalším z táborů byl taneční s podtitulem Stardance. Ten si pro nás připravil i na dnešní den takové představení, jmenuje se Rebelové, všichni víme, o co jde, a představení předvedou děti svým rodičům, přátelům, kamarádům. Děti z tanečního tábora Stardance si pilně trénovali svoji sestavu celý týden, aby jde svým rodičům ukázat. Naučili se 5 základních společenských tanců, jednalo se o slow fox, quick step, valčík a čaču a rumbu. Děti samozřejmě hrály i různé hry, kdy jsme se vlastně jako zapojovali dohromady, vlastně jsme dělali různé jako smelovací hry a samozřejmě taneční hry. Děti vždycky v 8 hodin ráno nastoupili na tábor, kdy jsme si udělali krátkou rozcvičku, aby se po ránu rozhýbali, poté jsme začali tancovat a nacvičovat sestavu a v 15:30 si rodiče vyzvedávali. Také máme v tomto týdnu tábor za hranice všedních dnů a ten letos trošku netradičně. Výlety byly trošku omezené, nicméně uskutečnily se a více jak 40 dětí s námi jezdilo, skákalo, hopsalo, koupali se, jezdili jsme na výlety do přírody, viděli jsme jezero Laka, bylo to moc hezké. No a dalších 12 táborů se uchystá na měsíc srpen, protože 12 jich máme za sebou a 12 je ještě před námi. V srpnu můžeme třeba cestovat na bicyklech, máme cyklistický tábor, máme majoretkový tábor, například je tam taky tábor zaměřený na florbal a mnohé další. Zvu mezi nás ještě i další děti, které by třeba nevěděly, co se zbytkem prázdnin udělat, máme ještě některá volná místa. Nicméně prázdniny nám za měsíc skončí a začne školní rok. My letos chystáme novinku, přihlašovací online systém do naší kartotéky zájmových kroužků a do ní se budete moci hlásit už koncem srpna, tak abychom v září mohli zahájit činnost. Připravili jsme některé novinky, ale nejzákladnější budou naše standardní osvědčené zájmové kroužky, kterých jsme loni nabízeli více jak 70. Letos chystáme ještě nějaké nové kluby, a chystáme kroužky zaměřené na dovedné ruce. Byla bych ráda, kdybyste se všichni do naší nabídky podívali, případně se přišli zeptat a pro svoje dítě vybrali ten nejlepší kroužek pro školní rok 2020-2021. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi FilmPro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize FilmPro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi FilmPro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz